Je tady celkem 9 pivovarů plus 10. zemský pivovar domácí. Pivovary jsou především ze středních Čech, ovšem jsou tady dva pivovary z Ústeckého kraje a pivovar jeden z Vrchlaví. Zemský pivovar vznikl, jak jsem řekl, jako idea, jako myšlenka vrátit řemeslo do Prahy, protože za posledních 113-114 let se v Praze zavřelo, tuším, že 7 pivovarů. Teď je ta doba vrátit zpátky do Prahy a kam jinam než do Braníku původní řemeslo, původní pivovarnictví, tak jak opravdu má být. A jsme toho svědkem a děkuju všem, kteří dneska přišli, zúčastnili se. Jsem šťastný z toho, že tady jste a ochutnávejte piva z těch krásných našich malých pivovarů. Pivovary mají na čipu 630 různých druhů piv, desítky, jedenáctky, dvanáctky, pak jsou to jako spodně kvašená piva i šestnáctky, sedmnáctky a pak jsou to svrchně kvašená piva. Je tady jedna pšenice, kterou má Podřipský pivovar a víc svrchně kvašených ailů či ip. Jedenáctka, tu máme dva druhy sladu, dva druhy chmele, 6 týdnů doba ležení. Třináctka polotmavá, kterou tady můžete společně s tou jedenáctkou ochutnat, tam jsou vlastně 3 druhy sladu, 3 druhy chmele, doba ležení až vlastně 2 měsíce. A šestnáctka, to je vlastně jediné pivo, svrchně kvašené pivo anglického typu, 16H16 Ale, kterou tady taky můžete ochutnat. Tam jsou 2 druhy amerického chmelu, 1 český, 3 druhy sladu. Přijďte ochutnat k našemu stánku. Jsme rádi, že tento vlastně první pilotní projekt dopadl tak dobře, jak dopadl. Mám dokonce i výherce. Když to shrnu jednou větou ohledně vítěze Braňského pivního festivalu, což je konkrétně pivovar Antoš, s pivem Tlustý netopí, což je skvělá zážitost. Zeslaný jsou, že? Ano, ano, zeslaný ho. Moc gratuluju a přeju. Na zdraví, pane. Na zdraví.